don't know. Třebicemi a Jabloncem, ve skutečnosti mezi Libercem a Jabloncem. Je to komunikace, která velmi, velmi uleví nejenom regionu, ale i všem návštěvníkům tohoto nádherného hornatého kraje. Dámy a pánové, dovolte, abych požádal o pár slov úvodem pana generálního ředitele ředitelství silnic a dálnic, pana Jana Kroupu. Vážený pane řediteli, máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji moc, že jste přijali pozvání ředitelství silnic a dálnic na dnešní den. Pro nás je to velký svátek a já jsem hrozně rád, že zde můžu stát a můžu poděkovat. Dovolte mi, abych poděkoval všem těm, kteří tady pomohli tu stavbu nejen připravit, ale následně zrealizovat. Dovolte, abych velké poděkování věnoval zhotoviteli, protože si myslím, že i přes ty problémy, které na stavbě nastaly, i přes ty problémy se stavebními povoleními, to nakonec zvládli. Dokonce nám nejenže neprodloužili termín, ale nějak závratně ani nenavýšili cenu stavby, kde jsme do 10%, což znamená, že ta stavba je dobře řízená. A když jsem u toho, že je dobře řízená, dovolte mi, abych velké poděkování zaslal směrem na správu Liberec. Já vždycky říkám, stavba, kam přijedu poklepat základní kámen a následně přestřihnout a mezi tím nemusím řešit žádné problémy, je výborná, tahle stavba přesně mezi ně se řadí. Znám se velmi rád, že správa Liberec tady odvedla velký kus poctivé práce společně se všemi ostatními, kteří zde na téhle stavbě byli. Dovolte mi samozřejmě i vyjádřit velkou radost nad tím, že dnes dáváme do provozu úsek, který si myslím, že bude sloužit a na který se tady dlouho čekalo. A odstraňujeme tak obtížnou, objízdnou trasu a věřím, že všichni, kdo se projedou, tak si na silničáře vzpomenou a uvědomí si, že to nejsou jenom ty, který musíme zatratit, ale že tady dělají spoustu dobré a pěkné práce. A za to díky. Děkuji panu generálnímu řediteli, dámy a pánové. Vůbec žádná stavba, natož ta dopravní, by se neobešla bez peněz, bez financování. Proto dovolte, abych přivítal a požádal o slovo i pana Tomáše Blechu, který dnes zastoupí Státní fond dopravní infrastruktury. Vážené dámy a pánové, dovolte mi pozdravit vás jménem Státního fondu dopravní infrastruktury a omluvit našeho pana ředitele inženýra Hřelicu, který opravdu na poslední chvíli musel změnit plány ohledně probíhajícím jednáním ohledně rozpočtu na rok 2019. Nicméně já jsem velmi rád, že ho mohu zastoupit do libereckého a jablonského regionu, jezdím velmi často a mohu sám ocenit přínosy této stavby, o kterých mluvil pan generální ředitel. Co se týká financování, tak finanční prostředky jsou poskytovány z rozpočtu Státního fondu dopravní infrastruktury v rámci operačního programu Doprava 2. Tento projekt již byl schválen ministerstvem dopravy jakožto řídícím orgánem s tím, že je v rámci prioritní osy 3, což je silniční infrastruktura mimo síť TNT, a specifického cíle 3.1, jehož hlavním cílem je jednak zlepšení dostupnosti regionu, zvýšení bezpečnosti a plynulosti dopravy, což jsou cíle, které tento projekt bez pochyby naplňuje. Ta schválená maximální výše podpory činí 373 milionů korun, s tím, že je omezena 85% způsobilých nákladů. K dnešnímu dni bylo zatím proplaceno zhruba 362 milionů na tento projekt jako celek, a v letošním rozpočtu zbývá k vyčerpání něco málo přes 100 milionů korun. Závěrem mi dovolte rovněž poděkovat rozhodně ŘSD za to, že se podařilo připravit a realizovat tuto opravdu potřebnou stavbu. Poděkovat zhotoviteli za, věřím, kvalitně odvedené dílo, které v těchto náročnějších podmínkách bude určitě testováno. A určitě poděkovat i místním obyvatelům za trpělivost, které při dopravních komplikacích, které tato stavba přinášela, určitě potřebovali vychovat. Děkuji. Děkuji. Nyní už dovolte, abych pozval na pódium a požádal o slovo pana hejtmana Libereckého kraje, pana Martina Půtu. Thank you.
Krásný dobrý den, dámy a pánové. Já nejdřív poděkuji všem, kteří se na té stavbě podíleli. Teď mi před chvílí tam někdo šeptal, že to trvalo 28 let od první myšlenky k tomu, kdy po té silnici budeme dnes moc jezdit. Tak 28 let je stav, kdy většina přítomných mužů měla v té době ještě černé vlasy a byli mladí a silní. Tak já pevně věřím, že v době, kdy budeme všichni mladí a silní, ještě se díky ředitelství silnic a dálnic a Státnímu fondu dopravní infrastruktury a také ministerstvu dopravy svezeme po nové silnici do Frýdlantu, po novém obchvatu České Lípy s dalším napojením na Děčín a ideálně také po nové silnici v třípruhovém uspořádání mezi Turnovem a Jičínem. A to samozřejmě nebudu mluvit o celé řadě dalších staveb, na kterých všichni na ředitelství silnic a dálnic intenzivně pracují. A já pevně věřím, že i legislativa, teď se hodně mluví o úpravě právě pro liniové stavby, bude poněkud více nakloněna důležitým silničním spojením, jako je toto. Propojení mezi dvěma největšími městy v kraji, které se významně zrychlí, je samozřejmě důležité pro celý region. Já věřím, jak už jsem říkal, že to není poslední stavba a na závěr si dovolím zavtipkovat, abych vzhledem k tomu, že správa železniční dopravní cesty není úplně úspěšná při stavbě železnic, tak bych chtěl navrhnout panu generálnímu řediteli, jestli by si nechtěl tu železnici mezi Libercem a Prahou vzít jako na sebe, protože když porovnáme rozvoj železnice a silniční sítě směrem Praha-Liberec, tak tady je potřeba říct, že jste byli významně úspěšnější, tak možná bychom to mohli nějak domluvit, že byste to pro nás zařídili, protože na ministerstvu dopravy evidentně neví, že na té železniční mapě máme taky Liberec, kromě jiných krajských měst. Ne, tak konec tipkování, ještě jednou moc děkuji, nebudu to zdržovat projevy, auta se štosují z obou stran, jak se obyvatelé těší na to, až to bude slavnostně otevřeno. Děkuji panu hejtmanovi. Samozřejmě zařízení silnic a dálnic je to výzva a možná bychom mohli v rámci rekonstrukce D10 zvážit ve středním dělícím pásu nějaké koleje, ale uvidíme. Tak. A nyní požádám o pár slov pana primátora města Liberec, pana Tibora Baťányho. Dobrý den, dámy a pánové. Člověk neznalý souvislostí nebo člověk z jiného koutu republiky by se možná až divil, kolik radosti nadělá nový 2,5-kilometrový úsek. Ale my Liberečané, Jablonečané víme, že jsme na to čekali strašně dlouho a že to bylo pro nás důležité. Já jsem slíbil panu moderátorovi, že budu chválit, protože je co chválit. Já bych chtěl strašně moc poděkovat ŘSD, chtěl bych poděkovat i zhotoviteli, protože když jsem v březnu jako jeden z mnoha poklepával základní kámen, tak jsem nevěřil, že ta stavba se stihne v termínu, a to přesto, že tam byly i další komplikace. Takže já za to strašně moc děkuju a přeju nejenom Liberci a Jablonci, ale přeju celé republice, aby ŘSD dokázalo stavby dotáhnout do konce tak, jak slibuje. Trvalo to tady déle, ale ta samotná stavba, ta běžela jako podrátka. Já za to moc děkuju. Děkuji panu primátorovi za jeho velmi upřímná slova. Stejně upřímný, předpokládám, by podle naší dohody mohl být i pan primátor a města Jablonec nad Nisou, pan Petr Bajta. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. I já bych chtěl v prvním řadě poděkovat všem, kteří se na té stavbě podíleli. To spojení je pro nás velmi důležité, už to tady padlo, nějaká 150 tisícová aglomerace postrádala v podstatě rychlé moderní spojení, které umožní rychlejší prorůstání, rychlejší rozvoj vlastně celého toho území. Možná se dá říci, že ten stav té silnice vůbec, ta stopa její byla vidět, nebo ta historie té stopy byla vidět nejlépe na tom, když se začal sundávat ten asfalt a pod tím se objevily ty žluté kostky, které možná byly uježděny nějakými formanskými povozy. A to byla silnice mezi dvěma největšími městy Libereckého kraje, jak už tady bylo řečeno. Já během toho děkování bych chtěl ještě i říci, že bych chtěl poděkovat i za ty akce, které se připravují. My jsme se o tom před chvíli bavili s panem Jiníčkem, protože samozřejmě každá komunikace by měla vést od někam a víme, že
tahle silnice nemá jenom za úkol spojovat města, ale i tahem směrem na Polsko a na Harachov a město Jablonec dnes stojí v cestě a já jsem velmi rád, že už se připravuje první část obchvatu, západní obchvat, že už to není v nějakém dlouhodobém horizontu, ale spíš v střednědobém, že ta akce není žádné skify. A já pevně věřím, že si dožijeme té další části toho jižního obchvatu, nějakého řešení, které definitivně ten transitní vztah, ty transitní dopravu dostane mimo město Jablonec, mimo město Lučany, mimo město Smržovka, protože samozřejmě morfologie v té oblasti nedává žádná jiná další řešení. No a těším se i na spolupráci na dalších menších stavbách. Příští rok bychom měli mít kruhový objezd na Ostrém rohu, potom dopravní řešení Palackého, tak jak tady stojíme, tak se na těch akcích budeme potkávat a já pevně věřím, že ta komunikace bude na takové úrovni, na jaké byla během přípravy a realizaci téhle akce. A chtěl bych popřát z tohohle místa všem, kteří tady budou jezdit, šťastnou a bezpečnou jízdu. My jsme včera jako součást té stavby takovou třešničku nahoře i křtili historický křížek, který byl u té původní komunikace, takže pokud se dostanete do té horní části, tak se můžete podívat, jak ta památka hezky zapadla. A všem bych přál, aby tady hasiči jezdili pouze takovýmhle vozidlem, tou jejich historickou Tatrovkou a aby se tady dělali pouze taková cvičení, jaká tady proběhla v rámci nácviku a aby na tomhle úseku nemuseli zasahovat nikdy. Děkuji za pozornost. Děkuji panu primátorovi. Dámy a pánové, vždy na každé stavbě, ať už zahajujeme nebo zprovozňujeme, vždy dáváme prostor samotnému zhotoviteli, tedy zástupci firmy, která zde pracovala. A tímto zástupcem dnes je pan Zdeněk Babka, výkonný ředitel společnosti M Silnice. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych začal trošku jinak. Nepadla tady žádná čísla ohledně stavby, takže jenom bych chtěl krátce říct, že zde bylo zhruba prostavěno lehce přes 300 milionů korun bez DPH. Ta částka vypadá veliká, na druhou stranu na tu náročnost stavby si myslím, že tady bylo odvedeno takové dílo, které je opravdu velice náročné. De facto se tady postavily dvě komunikace. Tahle ta hlavní, kterou budeme otvírat dneska předčasně do užívání, ale dále souběžně i obslužná komunikace, která musí zajistit obslužnost těch pozemků a budov, které a pro obyvatele, kteří zde bydlí a pro městskou hromadnou dopravu. Bylo zde zhruba 50 stavebních objektů. Jenom na komunikacích zde bylo přemístěno řádově 250 000 kubiků zeminy, především v zářezech. Je to tady vidět, ty zářezy jsou opravdu veliké. Ta geologie zde nebyla jednoduchá, v průběhu stavby se museli měnit i určité způsoby založení a způsoby zpevnění těchto svahů, takže ty svahy jsou většinou zpevněné. Dále zde bylo zrealizováno stovky metrů protihlukových zdí. No a nakonec samozřejmě i to silniční těleso, které je rozšířeno tak, aby zde mohl vzniknout i stoupací pruh do kopce, tak aby ta doprava byla plynulá. Dovolte mi, abych poděkoval. Poděkoval bych za tu spolupráci, bez které by nešlo to dílo zrealizovat. My, když jsme přebírali staveniště, tak zde chybělo ještě několik stavebních povolení na některé objekty, které se dařily postupně získávat v průběhu stavby a poslední stavební povolení bylo až letošního roku. Přesto se nám to podařilo ten termín, který byl nastaven na začátku, dodržet ve spolupráci, jak hlavně s pracovníky ŘSD, se nám podařilo přijmout taková opatření, aby jsme se poprali hlavně s tím termínem, protože ten termín vůbec nebyl jednoduchý. Teoreticky, kdyby ta stavba se prodloužila o půl roku, o tři čtvrtě roku, tak bychom my na to nárok měli, protože to vůbec nebylo složité, vůbec nebylo jednoduché po té stránce i papírové povolení a dalších potřebných věcí k takhle náročné stavbě.
ale spolupráce s ředitelstvím silnic a dálnic, spolupráce s krajem libereckým, spolupráce s Libercem, s Jabloncem a se všemi, kterých se toto dílo týkalo, byla, bych řekl, na velice dobré úrovni. Ve všem jsme si dokázali vyjít vstříc a proto bych chtěl ještě jednou všem poděkovat. A na závěr bych chtěl poděkovat zaměstnancům společnosti M-Silnice, kteří se na tomto díle podíleli. Byly to dva závody, závod Sever, závod Mosty a speciální stavby. A především kolektivu pod vedením inženýra Volmuta, který tuto stavbu realizoval. A myslím si, že dnešním otevřením, zprovozněním tady uvádíme dílo, které zrychlí dopravu mezi Jabloncem a Libercem, nebo Libercem a Jabloncem. Nevím, jak se to říká správně. Já se s tímto setkávám u nás v Hradci Králové a v Pardubicích, nebo v Pardubicích a v Hradci Králové a dělám si z toho legraci, protože jsem náchodák, jako, takže asi tak. Takže přeji, aby tady bylo co nejméně nehod, aby nevznikaly žádné problémy, aby v zimě se tady z toho nestala kluzačka, kde pak ty auta budou končit někde dole. Takže děkuji za pozornost a všem děkuji. Děkuji panu řediteli a společnosti M-Silnice, dámy a pánové. S touto stavbou je spojeno ještě jedno jméno. Dosud nebylo zmíněno a jeho nositel tady není. O jeho připomenutí poprosím ještě krátce pana generálního ředitele ředitelství silnice dálnic. Děkuji. Když teď půjdeme stříhat pásku, kam vás všichni srdečně zveme, tak samozřejmě je to takové symbolické zastřihnutí. Nejen symbolické zastřihnutí na tom, že nám skončil pan ředitel Jeníček, který tady hodně vydupal celou tu stavbu a nakrásně se ukázal, že v Liberce je mu líp a co nás opravdu štve, že vypadá i líp, než vypadal u nás. Na druhou stranu je vidět, že nejsme špatná firma, protože kolega Volmut naopak se uvolil, že bude ředitelovat po něm, takže jsem hrozně rád, že M-Silnice přišli do svého klíčového člověka, který posílil naše řady, ale to velké díky. Dovolte, abych adresoval i panu inženýru Stachovi, který dnes bohužel mezi náma nemůže být, který už bohužel odešel úplně, ale který tady nechal kus svého srdce a když budeme stříhat, tak vzpomeňme na něj. Děkuji. Děkuji. Dámy a pánové, netrpěliví řidiči ve svých autech se štosují. Jdeme k pásce. Přiblížili nejenom pásce, ale aby se ozbrojili dnešním nejkladějším nářadím, což jsou mušky. Poprosím pana generálního ředitele, pana hejtmana, zástupce státního fondu dopravní infrastruktury, nebo reálně primátory. Můžu poprosit pana Jeníčka, kdyby šel určitě nám přistát, tak určitě poprosím pana Jeníčka, bez něhož dlouhá léta ani kousek asfaltové směsi v tomto kraji nemohl být. Vypadá to, že jsme komplet. Předně pana ředitele, dámy a pánové, pozor, 3, 2, 1. Teď v tuto chvíli symbolickým o to důležitějším střihnutím zahajujeme provoz, respektive pouštíme provoz na silnici. A aby ten moment skutečně byl symbolický a aby byl i slyšet, tak v tuto chvíli oslavíme tento důležitý moment výjezdem dobrovolných hasičů Jablonce nad Nisou se svým strojem, který nedávno převzali do užívání. Je roku výroby 1918, teda letos slaví stovku a už, jak vidíte, mizí směrem tam, kde jsou potřeba. Šťastnou cestu.